Teď jsem tak vyto. Jsem ho nečekal vůbec. Co se stalo? Pořadí po první minutě. Hoch Lukáš, Šimon Horán, Horák Aleš, Holásek Vladislav, Holík Libor, Bajer Dušan, Suha Tomáš, Blahovič Igor, Červenka Pavel, Bouhlevsky Světlin. Pořadí po druhé minutě. Hoch Lukáš, Šimon Horán, Horák Aleš, Holásek Vladislav, Holík Libor, Bajer Dušan, Suva Tomáš, Blahovič Igor, Červenka Pavel, Bouhlevsky Světlin. To kolo. Pořadí po třetí minutě. Hoch Lukáš, Horák Aleš, Šimon Horán, Holásek Vladislav, Holík Libor, Bajer Dušan, Suva Tomáš, Červenka Pavel, Blahovič Igor, Bouhlevsky Světlin. Jedna minuta do konce jízdy. Pořadí po čtvrté minutě. Hoch Lukáš, Šimon Horán, Horák Aleš, Holásek Vladislav, Holík Libor, Bajer Dušan, Suva Tomáš, Červenka Pavel, Blahovič Igor, Bouhlevsky Světlin. Sekund do konce jízdy. Konec. Hoch Lukáš. Konec. Bajer Dušan. Konec. Suva Tomáš. Konec. Holásek Vladislav. Konec. No, to nevím, jak jsem tam. Konec. Všichni konec. Konec této jízdy. Blahovič Igor. Konec. Šimon Horán. Teď se tam ještě někoho předjel, nevím koho.